As a matter of fact, let me look at it closely. Čau, podzim je v plné síle a jak jsem vás minule informoval, tak chystáme s Patrikem Duffym Nedlim vydání desky našeho projektu Robotized. Deska s názvem Time Hookers Scumjob vyjde 17.11. v den boje za svobodu a demokracii. Obsahuje 10 válců. Můžu vás s klidem ujistit, že se nejedná o žádný metalový mainstream, jak by si někteří mohli myslet. A ještě jedna zpráva pro ty vůbec nejvíc nedočkavé, především hraničáky. Proběhne dne 16.11., to znamená den před vydáním alba, před oficiálním vydáním alba, proběhne poslechovka v zámeckém klubu v Hranicích. A tu v 7 hodin večer, takže s některýma se tam určitě uvidíme, mějte se fajn a čau!